Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Já nevím, jestli to bylo tím, že já hraju na 30 fps, ale přišlo mně, že už jsem jakoby schovaný, že už nejdu vidět. A možná to bylo tím, že jsi hrál na 30 fps, že ten týpek mě ještě viděl, ale já jsem se viděl už dole. Sedím, že to jakoby svete, nikdo napadá, jak šele. Se divím. Přijde, že na 0 bodech a všem po sem nikdo nepadá, všechno mezi tím, sem padá milion lidí. Okay, já nevím, já prostě... Si možná nechám tu boltku, protože ta je lepší, jakoby, když budu mířit pomalu, tak je lepší, když to mám víc přiblížený. Já přemýšlím, jestli mám hrát SMGčka, zase když jdu SMGčka, tak to budu na blízku. A možná bych měl hrát. Přesto brokovnice je docela těžký se trefit na těch 30 fps, nebudu lhát. Já vlastně nepotřebuju lootit, já už můžu jít. Já stejně nepotřebuji nic víc, mně tohle stačí. Možná by to chtěl najít to SMGčko, no. Z toho brokovnice je takový divný, no. Když nebudou stát na místě, tak ho prostě netrefím. On na mě... Jo! Kde je ten tejpek? Wow. Let's go. Kam tady jako change není hard, jenom nesmíš potkat někoho, kdo tu hru umí trochu líp hrát. A nebo prostě dostat snipe a nesmíš boxfightit. Máš tam. Pře tu takovou potřebu. Tady je tejpek, ale nechci ho hledat. Potřebuji střelit hlavu. Kurva. Třeba tohle tejpka jsem měl snipenout. Tohle tejpka potřebuji zabít. Jestli ho zabiju, buď teďka, jsou dvě možnosti, buď teď umřu, anebo zabiju toho tejpka a vyhraju celou hru. Jináčí možnost není. Ok, vyhraju tuhle hru. Píčo, mě snipenul, to ti jebeno. On neměl žádný shieldy. Proč nehraješ 240 fps challenge? Kamu náhodou, čete? 7 kilů není bad, nebo? Tak tebe jebu. Do baráku nejdu, to je pak strašně RNG, když jdu do baráku. Ale strašně.
ženskou. Kam ty sniperky, já se jich strašně bojím. Já potřebuji se třít ruce. Kamo! Proč mě každý hituje? Já dosáhl hitnul každej. Ten týpek je dobrý, kurva. Ježiš, on přistane pode mě prostě. Aha, nice. Nejde střílet. Ne. Tam bude dobrý, to je v píči. Potřeba by ho někdo fokusoval. Nebo abych mu dal third party nebo něco. Tohle týpka nezabiju jen tak. Jako já mám sice grappler, no, ale tohle týpka nezabiju. Nice, já potřebuji, aby jsme ho fokusovali. Jo, přesně tak, dejte mu. Ne, kurva. Kam on nejsi v zóně, proč střílíš? Jebe ti? Yes, dejte mu. Yes! Zabijte ho. Proč snajpíš mě ty? Ach jo, kámo. Chce zabít jeho, ne mě. Kámo, já jsem mu dal dvě hlavy, jenomže tenhle týpek prostě jde po mně. Ty pičo. Zónu. Aha, tady není zóna, čau. Já nemám moc matra, kurva. To je můj problém. Kamo, halo? Kam jsem spadnul? Tady má hlavně každý snipe, já ani nemůžu píkovat. Potřeba zabít toho tejpka přede mnou, ale ho nemůžu boxfightit. Když budu boxfightit, tak umřu prostě. Sápecky v chatu, jo, je to tak, na klasický Fortnite, jo. Kam já se bojím, tady má legit fakt každý snipe. A potřebuji hlavně zabít tam toho tejpka, jo, toho, co teď letí. Když zabiju jeho, tak jsem to vyhrál. Že ten jediný je dobrý tady. Ti ostatní jsou docela trash. Třeba by mu někdo, někdo mu... Potřeba by toho tejpka někdo fightil, oh shit. To docela potřebuju. Ta by mohla být nahitovaná. Ok, tam jdu. To potřebuju. Tady je hodně lootu. Dej mě to matro. Rychle. Nice. Let's go. A ještě jí do laseru. Let's go, easy. Jedna věna. Kdo žije? No jasně, že žije tenhle tejpek. Kurva. Tak tohle si vyhraju, tak jsem fakt hot. To je jedinej týpek v celém lobby, dobrý. Už od začátku hry.
Ja mam zonu, ja mam zonu. I czas będzie mnie snajpnę. Tak, chodź. Wejdź do niego, Atro, wejdź z nim wsiekno. Jo, krekli, nice. Let's go! 30 FPS challenge, 11 kilo. GG. GG, GG, GG. Každopádně díky moc, že jste dokoukali tohle hráč sem, budu moc rád, že dáte like, odběr, hoďte nějaký hezký komentář, popřípadě si dáte můj kód do shopu a uvidíme se zase někdy příště, takže tak, zatím čus!